Plzeňský ráj. Plzeňský ráj. Existuje tady na náměstí Republiky. Plzeňský ráj? Tak já jsem třeba dobře v Borském parku. Ráj je ráj, že všechno jako v pohodě, všechno dobrý. No tak všude by bylo pivo, hlavně v každý hospodě by se čepovalo plzeňský pivo a všichni turisti, co by sem přijeli, tak by šli hlavně na pivo. V nebi bude takový plzeňský koutek, kde se bude podávat pivo, svíčková a dobrý štrůdl. Yeah, I think Pilsen is already a little paradise because I think the old town, the old part of town is really, really nice. A já si myslím, že je to nad každým, kdo je třeba šťastný, má rád lidi kolem sebe, tak to by byl ten ráj. Vlastně se ho každý nosí v sobě, no. Takže těch míst může být opravdu hodně. A třeba nejsou až tak moc vidět. Myslíte si, že existuje plzeňský ráj? Já si myslím, že určitě existuje. Jak pro děti, tak pro dospělé. Jenom si ho třeba najít. Bylo by to teda nějaký to místo, kde se lidi mají navzájem rádi, respektujou se a nikdo se tam nepovyšuje nad ostatní. Tak nějak tak si ho představuju. To jsem rád, že jsme zajedno. Není zač vůbec. Mějte se hezky. Naschánou. Tak co, Aničko? Jo, dobrý. Dobrý. Celá ta parta v tom týmu našem měc pomoct splnit ty sny. To jejich představu o plzeňském ráji. Ale jak jste slyšeli, tak pro hodně lidí je vlastně pořád zaplať pambu důležitá třeba slušnost nebo nějaká sounáležitost, dobrý pocit tam, kde žijou. Myslím, že kultura je právě prostor, prostředí, který dokáže tyhle věci ovlivňovat. A to je od malého projektu po všechny velký, které se tady můžou odehrát v tom roce a nejenom v tom roce. Plzeň Paradise is a city which is functioning, where really citizens and inhabitants are involved in the activities of the city. Uměli otevřít fantazii, aby uměli poslouchat jeden druhýho, prožívat vedle sebe pěkné věci. To je něco, co může v nás jakousi kulturnost vychovávat. We are organizing community arts, like so art where artists are collaborating with the inhabitants and doing art together. Tak na rok 2015, kromě těch našich klasických aborentních řad, chystáme tři významné projekty. Tím prvním je Kameramašín, vodní hudba a umělec a totalita. Ty všechny projekty se vyznačují tím, že jsou multimediální a zaměřené na soudobé umění. Západočeská galerie v Plzni připravuje 6 projektů, z nichž 2 jsou zahraniční a 3. proniká hluboce do celého regionu. Já bych zmínil teda ty 3 největší, je to Mnichov, zářící metropole umění, projekt, který chce představit Mnichov jako jedno z výrazných uměleckých center, kam jezdila celá řada českých umělců. Máme velký zájem vtáhnout tanečníky z Plzně různých žánrů, tak aby mohli chodit na workshopy, aby mohli se zapojit do určitých rezidenčních programů. Takže nepůjde jenom o červnový program jako Tanec Praha v Plzni, ale chceme to trošku rozšířit, chceme taky roztančit ulici.
The project Pilsen, European Capital of Culture 2015, is very important project, and I think that it could help for presentation of the Czech Republic in the frame of European culture. It's very important because Pilsen is a capital of Western Bohemia, and the richness of the culture and history here is very important, not only for us, but even for our neighbors and for all of Europe. Ta proměna nejenom náměstí, ale lidech uvnitř, trošku uvnitř sebe, ta by měla být smyslem toho našeho konání.